dneska to bude drsný, co se týče dětí, takže kdo snáší jako blbě děti a násilí na dětech, tak úplně pochopím, když tady prostě nebudete. Takže první český případ. Dnešní hlavní, jak kdyby, nechci říkat hrdinkou, jo? Dnešní hlavní aktérkou je tady žena na obrázku, respektive na fotce. Jejíž jméno je Marie Fikáčková. A byla to zdravotní sestra na novorozeneckém oddělení. A to nám pro začátek říká tak nějak asi všechno. Takže paní na obrázku Marie Fikáčková, která se narodila jako Šmidlová, psáno jako německy, 9. září 1936 v Sušici, což je okres Klatovy, je to plzeňský kraj, je to prostě dole, jako kdyby západní jižní Čechy, tam ten přelom. Jak teda napovídá to jméno, tak se narodila do německé rodiny, ale ta německá rodina nebyla úplně majetná, nebyli to jako úplně bohatý Němci. No a k tomu, že je Němka, tak se hrdě hlásila i po válce. Marie si od dětství vůbec nerozuměla s matkou, se kterou se často teda hodně hádali. Dokonce Marie často matku napadala i fyzicky a dokonce jí několikrát vyhrožovala i smrtí. Její otec pracoval jako dělník a byl teda pro změnu alkoholik a byl hodně hrubý. Ten otec se za války hlásil k nacistům, Čechy jako nenáviděl, fakt se o nich jako i bavil s despektem. A nazývali českou verbeží. Tenhle ten postoj měl i po válce, což osobně teda nechápu, proč nebyli odsunuti po válce, když jako byli čistě Němci a měli takovýhle jako postoje, ale těžko říct a možná tam hrálo roli něco jiného. Marie, ačkoliv teda sama matku napadala a sama na ně byla jako, jako ošklivá, tak teda nikdy nebyla bytá a nebyl byt ani její bratr Karel, který byl mentálně postižený, ale právě ten Karel hodně často si vybíjel zlost na tý Marii, tím jako tu jako surovou, syrovou zlost, tím, že jako to neměl hlavě úplně v pořádku, tak si to na tý Marii vybíjel. Nicméně podle psychologů zrovna tohle chování na ní jako nějakým způsobem dopad nemělo. Jo, takže to je jen tak jako k dokreslení atmosféry, řekněme. Sousedství to neměli úplně jednoduchý, protože po válce Němce většinou nikdo neměl v lásce, což jako je logický. Nicméně i přesto tak se sousedi o té Marii většinou vyjadřovali celá hezky, jako o hezké, šikovné dívce, která byla dost jako uzavřená a tichá. Což se teda moc neshoduje s tím, co vypověděli ty její rodiče, že teda jako matku napadala, vyhrožovala jí smrtí a tak, takže buď si teda tu agresi vybíjela jenom doma, anebo jedna z těch stran teda kecá. No a po válce v roce 1945 jim byl zkonfiskovaný dům, ve kterém žili, jakožto německému obyvatelstvu, takže ta jejich nenávist vůči Čechům se teda ještě lehce jako prohloubila. V roce 1952 nastoupila na zdravotnickou střední školu v Klatovech a tu dokončila v roce 1955. Byla považována za pilnou studentkou, maturovala s výbornými známkami, vyloženě jako byla pilná, všechno jí to jako fungovalo, dobře jí to šlo. Hned po maturitě nastoupila do nemocnice v Sušici, a to konkrétně právě na dětské oddělení. V říjnu 1957 tak byla převedena z toho dětského oddělení přímo na novorozenecké oddělení, kde byly fakt úplně jako čerstvý miminka. Ale tam nechtěla a přijala to jenom proto, že se mělo jednat jakoby o krátkodobý převedení s tím, že se brzy zpátky vrátí na to dětský. Takže to jako přijala, ale vyloženě tam jako nechtěla být. No a sama tvrdila, že si připadala, jako by do té práce byla vecpaná a donucená. Údajně jí vadil právě pláč a křik těch novorozených miminek, nicméně svým nadřízeným tuhletu skutečnost nikdy jako neoznámila, že by jí tohleto mělo jako vadit, jo. Ona teda mezi tím, co jako studovala a nastoupila do té práce, tak se vdala. Vdala se za Lumíra Fikáčka. Tenhle ten její manžel vůbec jako netušil, že se jí v práci nelíbí. Prý o té práci doma mluvila s nadšením, pouze se kolikrát jako zmínila, že se jí do práce nechce, když byla nějaká třeba jiná zábava, jo? Že měl být nějaký jako ples nebo tancovačka a ona měla jít na noční, tak se jí tam jako nechtělo, ale to je taková jako klasika a nikdy se mu nezmínila, že by jí v té práci něco vadilo, že by se jí tam jako nechtělo nebo cokoliv. A taky se mu teda údajně nikdy nesvěřila s tím, že jí vadí teda ten dětský křik. Oni vlastní děti neměli, ale údajně je plánovali. Ale chtěli počkat až po Spartakiádě v roce 1960, kde právě ta Marie měla vystupovat a cvičit. A po té Spartakiádě v roce 61 si naplánovali dovolenou, takže si řekli, že prostě až po tom 61. že teda budou mít děti.
Což, když si vezmete, že ona se teda narodila v roce 36, tak v tom roce 1960 jí bylo 24, jo. Takže to není jako, že by čekala bůh ví jak dlouho, prostě jí bylo 24, ještě neměla děti. Mimochodem teda v té době žili pokupě s tou Marijnou matkou v jednom domě, se kterou se Marie nesnesla už jako v dětství, takže to je jen jako k takovému, jak to asi doma vypadalo, že to nebylo asi úplně idylický soužití, tím, že tam teda žila s matkou, kterou neměla ráda už od dětství. Ačkoliv teda se jí v té práci nelíbilo, na tom novorozeneckém, tak ale byla hodně úspěšná. Ostatní sestry o ní mluvily úplně v superlativech. Uvažovalo se o jejím povýšení na vrchní sestru a to povýšení teda bylo na spadnutí. Bohužel pro ní, bohu dík pro nás, těsně před jejím povýšením právě na tu vrchní sestru v roce 1960 se teda odhalily její činy a tím pádem samozřejmě nejen povýšení zmizelo. Blbý ale je, že ty činy se děly delší dobu. První její čin byl údajně spáchán už v roce 1957 a to krátce po jejím převelení právě na to novorozenecké oddělení. Takže hnedka vlastně jak tam nastoupila k těm malým miminkům, tak začala jako dělat ošklivé věci. Vždycky, než se teda rozhodla děti zabít, tak je nejdříve týrala. Dělala to několik let a dělala to tak, aby na ní nikdy nepadlo žádné podezření. Protože těch zranění a těch modřin si lidi vždycky všimli až na té druhé směně, na které pracovala její kolegyně, což byla jakoby další adeptka na tu vrchní sestru. Oni dvě byly takový jako hlavní sestry, který předpokládali, že jedna z nich bude teda jmenována tou vrchní sestrou. A právě ty zranění se vždycky odhalily až na té druhé směně, kde právě pracovala ta její kolegyně. No a vždycky se ty zranění, ty modřiny svedly na to, že děti k tomu zranění přišly neodbornou manipulací těch matek při přebalování a přikojení. Tím, že tohleto dlouhodobě nikdo neřešil, že ty děti jsou nějakým způsobem zraněný, nějakým způsobem jakoby, potlučený, tak Marie dostala pocit, že teda může zajít dál a přestala se bát rizika. A tak se k tomu násilí odhodlávala častěji a hlavně jako jí to přišlo jednodušší v tu chvíli. Úmrtí dětí se často svedly na náhle úmrtí dítěte, případně na dětskou obrnu, která v té době jako hodně řádila, anebo na poporodní syndrom, poporodní šok, což v té době bylo taky celkem běžný. No a ona sama uvedla, že pokud by na její činy primář přišel dřív, tak se těch činů nemuselo tolik stát, že jako, že by se jako nebránila, kdyby na ní někdo přišel, že akorát jako tím, že to nikdo neřešil, tak těch dětí teda zemřelo nebo bylo jako nějakým způsobem zmrzačeno víc. Většinu dětí Marie nezabila, ale zmrzačila je tak, že často teda měly následky až do konce života. A teď tady mám jako citaci jejich slov, jo, prosím vás, je to citace. Novorozené dítě jménem Jana Motyková začalo křičet, což mě rozčílilo do té míry, že jsem se obrátila k boxíku. Levou rukou jsem sáhla na vodovod, abych uvařila vodu a pravou rukou jsem chytla dítě za pravý ušní boltec a prudce trhla. Pak jsem spatřila, jak za pravým ušním boltcem se řine krev. Rozhodla jsem se, že budu tvrdit, že ke zranění došlo tím způsobem, že jsem dítě vzala s peřinkou, přičemž jsem omylem uchopila i ouško, které jsem poté natrhla. Tenhle ten útok proběh teda 20. září 1959 a Marie tohleto natržený úško nahlásila primáři, protože bylo jasný, že si toho jako někdo všimne. No ale protože se v tu dobu jednalo o první její oficiální jako neopatrnost nebo nějakou jako nevědomost, řekněme, tak se teda primář to rozhodl řešit napomenutím a nějak dál to prostě neřešil, jenom jí řekl, ať si dává víc jako pozor. Dne 24. listopadu 1959 pracovala s novorozeným Václavem P. Václav při tom převlékání se chytil jako blízký váhy, jak máte takovou tu váhu na miminka, tak jak to dítě jako přebalovala, tak se to děťátko jako chytlo té váhy. No a tu Fikáčkovou teda rozčílilo, a s dítětem trhla tak silně, že mu zlomila pažní kost. A ačkoliv teda slyšela zřetelné prasknutí, tak to zraní dítěte nikam neohlásila a zlomenina byla teda odhalena až později, právě při té druhé směně té její kolegyně. A zdravotníci teda vysvětlili zranění tak, že muselo vzniknout při porodu, vlastně při tom jako tlačení, a že bylo prostě přehlédnutý. Ale to porodník vyloučil s odvoláním na zdravotní dokumentaci, podle který byl porod naprosto přirozený a dítě bylo bezprostředně po porodu zdravé, takže tohle jste jako vyloučili. Nicméně opět to nikdo neřešil, prostě se řeklo, že neopatrnost. Až u
dalšího dítěte nastaly větší pochybnosti, protože se jednalo opravdu o zvláštní zranění, které nešlo vysvětlit. A to samé se stalo jako dvou dětem v ten den. A tyhle ty obě děti na následky svých zranění zemřely. K těmto vraždám došlo 23. února 1960. Marie rozčililo to, že musela na oddělení přijmout dva nové novorozence, chlapečka a holčičku. A protože právě tyhle zranění a úmrtí nešly už úplně přehlédnout, tak se vyšetřování ujala policie a tady se nám začne točit celý ten koloběh toho, co se teda stalo. Podle výpovědi měla Marie na oddělení 14 nebo 15 dětí, s tím, že v té době bylo na oddělení pouze 8 lůžek pro ty miminka, takže byly v postýlkách po dvou. Měla hodně plen k žehlení a tak se jí jako v hlavě umístila taková myšlenka, že míň dětí rovná se méně práce. A zatímco ten kluk byl potichu a prostě spinkal, tak ta holčička plakala. Marie k ní přišla a velmi prudce jí stiskla prstama hlavičku, čímž jí způsobila zranění. Ona potom sama vypověděla, že jak jí tu hlavu mačkala, tak necítila, že by něco křuplo, ale cítila, jak se ta hlavička jako tvaruje, že se jako poddává, řekněme. A dále jí teda zlomila obě ručičky. Po pár hodinách nahlásila lékaři, že má dítě lehce ochablé nohy a že je takový nějaký jako malátný. Takže ty doktoři k té holčičce teda přiběhli a snažili se jí zachránit. Bohužel teda ale zbytečně, protože ta holčička druhý den zemřela. V té době napadení té holčičky bylo pouhých 20 hodin té holčičce, byla 20 hodin stará. A rodiče tohohle miminka té holčičky měla jako už dva syny a zejména právě otec se těšil, že konečně budou mít doma i holku, což teda jim Marie neumožnila. Jak jsem říkala, tak ten den, toho 23. února, došlo ještě k další vraždě. A to v dopoledních hodinách, kdy Figáčková několikrát udeřila do hlavy další holčičku, zbyla jí do zadní hlavy temené pěstmi a jednalo se o pětitýdenní Haníčku. Tato holčička na následky zranění taky zemřela, zemřela o dva dny později, to znamená 25. února 1960. U téhle vraždy zřejmě hraje roli i původ dítěte, protože se jednalo o vnučku člověka, který jim právě zkonfiskoval ten dům po válce kvůli kolaboraci s Němcema. Oni teda v tom jako domě pořád bydleli, ale tím, že jako už nebyl jejich, tak měli platit nájem a oni ho neplatili, takže tam byla jako kupa sporů a ta Marie tohohle člověka znala, protože si ho jako dítě pamatovala, že tam k ním chodil do toho baráku a že teda byl nějaký problém. No a když zjistila, že tady ta Haníčka je jeho vnučka, tak se rozhodla teda nějakým způsobem jednat. Nejdřív tvrdila, že to nebyla msta, pak teda tvrdila, že to byla msta, pak to znova popřela. Nicméně nakonec vypověděla, že se na sebe nejdřív zlomila, že se nechala strhnout k tomu, že dítěti ublížila, ale pak jí uklidnilo, že její dědeček toho dítěte, takže jim taky ublížil, takže to je v pohodě, tak jí jako už jako začala být víc, že ta holčička teda zemřela. Tady vás možná napadne myšlenka, proč bylo pětitýdenní dítě v porodnici. Je to kvůli tomu, že Hanička se do té nemocnice musela vrátit, protože její matka měla problém s kojením, takže ona vlastně mezi tím už byla doma, pak se musela vrátit do nemocnice a bohužel to byla osudná chyba. Dokonce někdo uvádí, že do té nemocnice vůbec nemusela, že to byla taková jako v uvozovkách přecitlivělost té matky, že chtěla jít do nemocnice, aby doktoři matku uklidnili, že se nic neděje, tak si ji tam nechali přes noc na pozorování a bohužel to skončilo takhle tragicky. Jak jsem říkala, tak tyhle ty dvě úmrtí se právě v nemocnici už nikomu nezdály a tak skontaktovali policii. A při pitvě se teda přišlo na to, že děti zemřely násilnou smrtí, obě dvě, na těžké poškození mozku. Marie byla zatčena 27. února 1960, to znamená 4 dny po vraždách a byla zatčena přímo v nemocnici. A jak říkám, v té době jí teda bylo 24 let. Ta zpráva o tom, že ta všema oblíbená, milá, usměvavá zdravotní sestra byla zatčena, tak ta se nesla jako lavina. Začaly se vytvářet fámy, dokonce se po sušici říkalo, že novorozenátům strkala jehly do očí a do hlavy, ale to není pravda. Jo, ty lidi neznali mezí a vymýšleli si kde co a vlastně jí přišly všechny zabití, nebo všechny úmrtí dětí, které se tam staly za poslední léta. To jako není pravda. To, že to byla hyena, je pravda, ale že by jim strkala jehly do očí a do hlaviček, to pravda není a dost často se to někde jako objevuje, takže není to pravda. Marie se zatčení nebránila a nekladla odpor. Sama uvedla, že se jí vlastně po zatčení ulevilo a
tady jako začínáte její nějakým způsobem informace, nebo nějaké té její výpovědi. Nejprve řekla, že napadla pouze 3 děti, 2 mrtvé holčičky, které teda nepřežily, a jednoho kluka, což měl být ten s tím nataženým ouškem. To tvrdí jako ona, nicméně případ s ouškem byla holčička, byla to ta Jana Motyková, takže už to svědčí o tom, že teda těch útoků bylo víc, protože sama jako nevěděla. 1. března 1960 se ale přiznala, že napadla dalších 10 dětí, které na následky jejího bytí zemřely. Uvedla, že si nepamatuje jejich jména a popsala vraždu, kterou měla spáchat v roce 1957. Uvedla, že si nepamatuje jméno dítěte ani matky, ani rodičky. Prý tloukla dítě do hlavy a do prsou a jeho smrt byla později přičena porodu a neodborné manipulaci při manipulaci s dítětem. Dále 1. dubna 1960 zmínila v ručně psaných poznámkách napadení Věry N., která se narodila 19. června 1958. Ta byla propuštěna z nemocnice domů, jako po těch pár dnech od porodu, ale po několika dnech od propuštění se u ní začaly projevovat různé zdravotní problémy a primář Sušické nemocnice je označil za důsledky srdeční choroby. Nicméně při rentgenovém vyšetření v Plzni bylo odhaleno vážné pohmoždění mozku s nitrolebním krvácením a 7. dubna Věra zemřela, takže jí bylo 6 dní, byl jí necelý týden. Policie se rozhodla právě Marii požádat o rekonstrukci vražd. Ona to předváděla na těch panenkách, tohle je právě fotka z té rekonstrukce, ale těch fotek se dá dohledat víc, jako jo, ale všechny jsou tak jako podobně různý. Ona teda tu rekonstrukci dělala celkem ochotně, popisovala, jak dětem mačkala hlavičky, jak je byla, aby je utišila a později teda, aby je zabila. A po vraždách, že vždycky jako pokračovala v té normální práci, že prostě jako to dítě zabila, takže najednou bylo ticho. Najednou měla trošku méně práce, tak začala znovu žehlit ty plínky a přebalovat ty děti jako v pohodě. Nakonec teda byla usvědčená pouze ze 2 vražd, a to těch 2 holčiček, co jí bylo 20 hodin a té, co jí bylo těch 5 týdnů. Ale tady jako každý zdroj totiž jako dost uvádí něco jiného. Podle některých těch zdrojů, tak těch 10 dětí, o kterých ona mluvila, dalších, takže bylo pouze jako týráno a zmrzačeno. A podle jiných zdrojů píšou, že ty děti opravdu jako zemřely a protože už je to starý, tak se to nedá nějak jako potvrdit. Protože ty děti v té době mohly zemřít i přirozenou smrtí. Jak jsem říkala, bylo to celkem normální, protože zdravotnictví bylo na docela nízký úrovni po té válce, bylo hodně tou válkou jako zdevastovaný. A ona teda pro těchto dalších vražd v uvozovkách nebyla stíhaná, protože nebylo dostatek důkazů. Jediný důkaz v podstatě, který proti ní byl, bylo, že se přiznala. Ale tam se jako operovalo s tím, že ona tím, jak jako týrala, jak je byla, a když ty děti potom umřely, tak si mohla myslet, že je zabila jako ona, respektive, že umřeli na následky toho jejího řádění. Nicméně ty děti opravdu mohly umřít jinak, protože tenkrát byla povinná pitva dětí do 15 let a všechny tady ty děti, které zemřely po tom jejím napadení, byly jako normálně na pitvě a nikdy se nic neobjevilo, až u těch posledních, u kterých opravdu jako bylo teda dosvědčený, že je zabila. Takže zřejmě ty děti opravdu zemřely nějak jinak, nějakou jako v uvozovkách přirozenou smrtí, hodně byla rozšířena, jak říkám, obrna, na kterou se jako hodně umíralo. A ona si jenom mohla myslet, že zemřely na následky toho jejího napadení. Nicméně to, že je napadla, je jako nerozporovatelný. Nebo jako to je jistý, jo. Ale byla souzená prostě jenom za 2 vraždy, které oficiálně teda mohla spáchat. Po téhle události, když se o tom samozřejmě začalo všude psát, tak vznikla obrovská panika. Těhotné ženy se bály rodit v porodnici a tak raději riskovaly domácí porody, což zase vedlo k většímu umírání těch novorozenců, protože domácí porody jsou nebezpečný i v dnešní době, kde je spousta technologií a můžete mít doktora na drátě, natož v 60. letech, kdy prostě to bylo jako složitý. Takže to vedlo k tomu, že opravdu tam těch dětí umíralo hodně okolo té Sušice. Teď něco jako k motivům, co jí k tomu jako mohlo vést, jo. Ona teda sama řekla, že jedním z těch motivů byl ten pláč a křik dětí, těch novorozenat, který jí totálně jako vytáčel. Dál u té jedné holčičky byl zmíněný teda motiv té pomsty, s tím, že ten její dědeček byl teda ten člověk, kterým zkonfiskoval ten majetek po válce, ale to je prostě jenom u té jedné holčičky. Ty ostatní děti byly úplně jako random děti, tam nebyla žádná spojitost.
No a ona sama řekla, že zabíjela v době, kdy, nebo napadala a zabíjela v době, kdy měla menstruaci, anebo PMS, jo, premenstruační syndrom, protože měla rozhozený hormony a ten pláč jí rozčiloval daleko víc, daleko jako intenzivnějc a vlastně tu dobu pociťovala jako surovou nenávist k těm dětem. Jo, to sama jako ona sama řekla. Podle psychologů byla příčetná, ale měla sklony k depresím, hysterii a trpěla nekontrolovatelnými výbuchy vzteku, úplně stejně jako ten její bratr. A ona sama psychologům řekla, že by uhodila i vlastní dítě, kdyby ji naštvalo křikem nebo pláčem, že prostě v tom stavu, který ji donutil, nebo který, ve kterým ona na ty děti útočila, takže jí bylo úplně jedno, jestli by to dítě bylo její nebo cizí. Dost lidí si myslí, že vražila kvůli tomu, že sama děti neměla a tak jako žárlila. Nicméně, jak jsem říkala, tak ona ty děti s tím manželem plánovala, ale oni jako dobrovolně to pořízení těch dětí odložili. Vlastně, že jo, po té Spartakiádě a po té Dovčen, že ta Spartakiáda byla v tom roce, kdy oni ji odhalili, takže oni jako ty děti odložili dobrovolně, nebo ten čas těch dětí odložili dobrovolně a nikde není žádný důkaz, že by děti mít jako nemohly. Takže tenhle ten motiv je takovej, že to nedává moc jako smysl. A je možný, že uvnitř sebe ty děti jako chtěla, ale nechtěla to říct tomu manželovi, se kterým měli teda dohodu, že až po té Spartakiádě, až po té Dovče, že jako se s ním nechtěla třeba hádat, nebo třeba on jí řekl, že zatím ještě nechce, to jako těžko říct. Ten její manžel prostě řekl, že děti byly v plánu až potom a že na tom byl jako dohodnutý. No a ten její manžel ještě taky řekl, že si na ní nikdy nevšiml ničeho zvláštního. A tak se o těch činech dozvěděla až od policie a ona sama potvrdila, že se manželovi nikdy nesvěřila, i když kolikrát, že měla jako na mále, že se málem prořekla, ale že nikdy mu nic jako neřekla. Soud s Fikáčkovou začal 4. října 1960, což znamená, že to je nějakých 8 měsíců od jejího zatčení. A už dva dny potom, to znamená 6. října 1960, si vyslechla rozsudek, a to konkrétně trest smrti oběšením. Dále bylo součástí jejího trestu propadnutí cti, občanství a zveřejnění rozsudku, včetně teda její fotky a jejího celého jména, takže vlastně jako ostuda pro rodinu. Ona se dvakrát odvolala, nicméně nic to nezměnilo, rozsudek byl platný. U hlavního přelíčení dokonce předseda soudu mimo jiné uvedl to, cituji, ačkoliv na bývalém Sušickém okrese bývala v minulosti kojenecká úmrtnost vždy nízká, od roku 1957 se zvyšovala a v roce 1959 byla nejvyšší v kraji. Úrazy, k nímž došlo na novorozeneckém oddělení na podzim 1959, nebyly hlášeny ani ředitelství té nemocnice v Sušici, ani krajskému pediatru a nevyvodily se z nich závěry a opatření vůči pachatelce těchto úrazů Marii Fikáčkové. To, jak jsem se tam zarazila na to nemocnici, tam je totiž zkrátka OUNZ. A ono to je něco, jakože tam je něco národního zdraví, ale já pořád nevím, co ta zkrátka znamená. Nicméně, to, co on řekl, je, že statisticky se jim tam prostě ty zranění a ta úmrtnost kojenecká prostě zvyšovala poslední dva roky. A nikomu to nepřišlo jako dost důležitý k tomu, aby to jako řešil, aby proti ty Fikáčkový jako zasáhl. Jo? Takže to je vlastně to, co jako řekl, že se o tom tak nějak jako vědělo. Ne, že vraždí Fikáčková, ale že se jim tam jako lehce něco děje. Před svojí smrtí napsala dopis své matce z vězení, ačkoliv teda víme, že se spolu jako úplně nemuseli, tak ji oslovila drahá maminko a tak nějak se jí tam jako vypisovala z nějakých těch jako citů, samozřejmě se tam jako přiznala, vám to nikdo jako netajila, že by to udělala. No a psala, že do poslední chvíle doufala, že se trestu vyhne, což se jí teda nepovedlo a Fikáčková byla oběšena 13. dubna 1961 ráno v suterénu Pankrácké věznice v Praze. A na tu popravu šla bosky, akorát nějakých jako pantoflí. Byla teprve třetí ženou, popravenou za trestnou činnost od roku 1918, takže celkem ojedinělý případ. A jak jsem teda říkala už několikrát, v době jejího popravení bylo 24 let, takže jo, byla o rok mladší než já a docela se jako posrala život slečna. A můžeme jako spekulovat, nebo respektive spekuluje se o tom, že pokud by pracovala na jiném oddělení, jestli by vraždila nebo nevraždila. Ale podle různých jako posudků by zřejmě vraždila i na jiném oddělení, a to třeba i v případě, že by dělala na oddělení se seniorama.
Což právě mimo jiné potvrdila i psycholožka v 90. letech, která zpětně dělala její posudek, která tam psala to, že byla typickou sériovou vražedkyní a že to, že jí rozčiloval ten pláč dětí, nemění nic na tom, že kdyby jí prostě rozčilovali nějaký seniori, kteří po ní něco chtěli, takže by je vraždila asi úplně stejně. Šlo jí jenom o to, že ty lidi byli bezbraný v tu chvíli. A jestli jsou bezbraný kvůli tomu, že jsou moc mladinký, anebo že jsou bezbraný kvůli tomu, že jsou moc starý, to už nehrálo moc roli. To je všechno.